Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. No a dneska tady mám něco úplně novýho a je to zase Playmobil sáček. A je to další set. Vypadá, že všechno je tam z plastu. Ale vypadá to úplně top. A jsem na to hodně napnutá a podíváme se teda, co se v tom sáčku nachází. Já se ještě dívám, co to je vlastně za číslo. 6572 to je. No a otevřem teda ten sáček konečně a podíváme se. Hezky to vybalíme. Takže jsou tam dva sáčky. Tohle je takový ten základ karosérie sportovního vozu. To bude něco pro rodinu Dvořákovu. Takže myslím, že se budou těšit určitě. Taťka s mamkou se v tom pěkně projedou. A myslím si, že to je pěkně docela drahý auto. No a teď se podíváme teda, jak ho sestavit. Zrcátka. Samolepky, další věci. No a pak další věci. Sedačky. Kola. Takže já se mrknu na ten návod. Co mám teďkom potřebovat vlastně, jako první? To vypadá jako kufr, super. Takže dá se otvírat, dá se tam něco nabalit, to je super. No takže tam můžeme rovnou nalepit první samolepku, poznávací značku. Takže tady je to 6572 číslo. Playmobil z roku 2017. To je docela hezký. Tak. A teď teda... Spoiler. Tohle jsem asi. Jo. Teď ten spoiler teda. Ne, to vyskočilo. Tak, super, už se to dá otvírat. To vypadá dobře. No a teď pokračím teda dál. Tak, tohle je, aby se tam dal dát přívěs případně. Potom další věc, to je teda sklo. Takhle. To vypadá taky pěkně. Tady přijde to dopředu. Tak to vypadá hodně sportovně tohleto auto. To se mně hodně líbí. Pak zrcátka samozřejmě. Ha? Nebo je to v obráceně? Je to špatně, nebo? Dívám se, jak to patří. Ne, takhle ne. Ne, to bylo dobře. Tak. Co dál? Tohle z toho bývá spíš u takových těch větších vozů. Potom ještě tohleto. Hezký lakování. No a ještě dokonce sedačky pro děti, takže to je super. Třeba Emma a Hana můžou jet. Julian bude doma. No a teď potřebujeme ještě to nejdůležitější. Pneumatiky. Takže super, to pasuje. Takže tenhle sportovní jsem sestavila hodně rychle, to je
Dobrý, to se mi líbí. No a vypadá extrém sportovně. Fakt super. Tady se dá i tankovat. Takže takhle to vypadá. Dokonce tam můžeme dát i střechu. Obráceně. Takhle. No a tohle je teda Playmobil sportovní vůz. Dívám se, že je trošku nakřivo. Nevím, jestli ty kola jsou trošičku nakřivo, malinko se vykle. Ale to nevadí. Takže světla. Ale ty teda nesvítí, ale vypadá to fakt dobře. Nový sportovní střecha se dá prostě sundat jako kabriolet. Takže to je hodně, hodně cool. Tady máme ještě ten kufr, tam se něco dá dát. Tohle to se dá vyndat. Tak jsou tam pak místa na kufry třeba, ale my to chceme takhle, tak to tam dáme. No, teď to nepasuje. No, tak, komplet. Takže tohle je ten sportovní vůz. Napište do komentářů, jak se vám to líbí, jestli byste ho chtěli, co tomu říkáte. No a já se těším příště.